Tak já bych vám rád představil bezdrátovou žaluzii Energy, která je napájená fotovoltaickým zdrojem, to znamená, je naprosto nezávislá na jakýmkoliv dobíjení a má velkou výhodu v tom, že se dá usadit na okna i po instalaci, to znamená dodatkově. Profil žaluzie je tzv. ISO-profil, to znamená, že to je velice jednoduchá instalace. Ta žaluzie se ovládá 3 způsoby. Ten základní způsob je to bezdrátové tlačítko, které vlastně reaguje na dvojklik, kdy žaluzie výjíždí nahoru. Jedním stisknutím se žaluzie zastaví, napolohuje a zase druhým dvojklikem se žaluzie sjede dolů. Druhým způsobem ovládání žaluzie je tento dálkový ovladač. Výhodou ovladače je i reakce tlačítek na intenzitu stisku. To znamená, při plném držení tlačítka si regulujeme rychlost sjíždění žaluzie, která je ve 3 rychlostech. A reaguje vlastně i na dvojklikové automatické sjíždění, natáčení. Ta samá funkce je i nahoru. Takže třetím ovládacím prvkem žaluzí Energy je solární regulátor, který reaguje na intenzitu světla a tím ovládá pozici lamel buď na otevření anebo zavření při intenzitě světla. Zákazník si může zvolit barvu samotné lešty, která se rovná barvě vzorových tlačítek zde na tomto panelu. A samozřejmě si může zvolit z plné škály lamel. Základem jsou klasická barva lamel, imitace dřeva a perforovaný vzorek. Tyto lamely se dají ještě rozdělit na tvrdší a měkčí lamelu dle použití. Zde je vidět fotovoltaický článek, který zajišťuje dobíjení kondenzátoru uvnitř těla žaluzie. Zde je vidět vlastně nouzový spínač, který při nouzovém režimu umí vytáhnout celou žaluzii nahoru. A zde je vidět kondenzátor, který je vyvinut tak, aby vydržel nápor slunce i prudkého mrazu.